To je dobrý. Já vás zde vítám u nejlepší a nejskvělejší série na tomhle YouTube kanále. Vítám vás u Shit of the Stars! Dneska jsme u tiskové konference a nebude bez dalšího zdržování, si sem rovnou přizveme fightery. Takže já bych sem velice rád přizval Sama! Ahoj! Sam! A jako jeho proti... jako jeho proti soupeře bych si sem rád pozval Tomíka! Čau, lidi! A jako další fight, poslední, druhý, tu máme Strongmana! Zdar, lidi! A jeho soupeřem není jiný jiný než Stickman! Skeleton! A my se můžeme vrhnout na samotné představení. Tak a teď zde sedím s našimi fightery a můžete se rovnou představit, takže Strongmane, já ti dávám slovo. Prostě řekni, kdo seš. No, takže já jsem Strongman. Hraju Fortnite. Dělám profesionální Thai box. No a ještě hraju ping-pong k tomu jako doplňkový sport. A no, to je tak všechno. Tak, Strongman, já ti moc děkuji a můžeme se rovnou vrhnout na toho protihráče. Takže jo, já jsem tady Skeleton, přišel jsem z daleké země Minecraft a tam jsem dělal jeho zápasy s králíkama, takže jsem dobře vytrénovaný a králíky kosím na úrovni legendy, takže se můžete těšit na velké fighty. No. Tak, samozřejmě soupeř Krištof je proti Skeleton je proti Strongmanovi poměrně slabší a váhově nevyrovnanější, ale spor mezi nimi, což je o tom, jestli na palačinku patří marmeláda nebo Nutella, je nevyhnutelný ve fightu, takže jsme se to rozhodli tímto způsobem vyřešit. A můžeme se na další fight a samé můžeš začít. Takže já jsem Sám za sporty. No, umím skvěle nasekat čivapčiči. Za sporty. Trochu hraju Fortnite. A rád zhodím ze psama. Jo. A to je všechno. Samé, já ti hrozně děkuju. A můžeme se rovnou vrhnout na toho protihráče. Čaute lidi, já jsem Tomík. A jako všechny své údery jsem se naučil ve Fortniteu, protože jsem velice dobrý hráč. Já ti děkuji. Samozřejmě i zde mezi soupeři panuje lehká váhová nesrovnalost. A můžeme se rovnou vrhnout na to, proč vlastně jste se rozhodli do tohohle fajtu. No takže Krištof je úplný debil a má Nutellu na palačinku. Mám rád Nutellu, mám rád marmeládu. Ne, má rád Nutellu. Mám rád marmeládu. Drž hubu. No a... Drž hubu. A prostě na palačince je lepší marmeláda a tohle ten kry prostě na ně ona. No, ty máš rád leda hovno. A na tu Nutellu. No a je to tak prostě, na palačinku nepatří žádná Nutella, i když se to máme pán celý. No, a no. Tak můžeme vidět, že mezi tady jako prvním fightem je veliký rozdíl a jakoby, že tam je vysoká negativita mezi soupeři. A Krištofe, můžeš Skeletone, můžeš se k tomu taky vyjádřit?
Takže já jsem do tohohle fajtu šel, protože mě, ne, nikdo mě nedonutil, kecám, donutili mě, ne, přišel jsem z daleké země a tam, jak jsem říkal, tak jak jsem kosil králíky, to mě přestalo bavit, že jo, a dával jsem si větší cíle, takže se svým trenérem, kterého pak budete vidět na videu, jo, tak už jsem se naučil nové taktiky, takže to chci předvést v boji. Tohle by byl první fight, Shit of the Stars. Počkej, první se. Já mám rád na palačinkách jahodovou marmeládu s borůvkama. On, ne, on chtěl asi... Od babičky tam má. Ne, ve skutečnosti máme rádi oba dva marmeládu, akorát se to... No, dobrý. Tak, můžeme, tak, tady opravdu panuje negativita mezi soupeři. Jak to vypadá v druhém fightu na Shit of the Stars, naší první série? Samé, můžeš začít. Proč jsi šel do tohohle fightu? Mama, jberu. No, šel jsem do tohohle fightu. Já nevím. No, prostě jsem se koukl na Toma. Nabídl jsem mu moje čivapčiči. A jemu to nechutnalo. Tak jsem mu začal honit jako toho psa u nás na zahradě. A jemu se to nelíbilo. Tak jsem se přidal, abych mu rozbil hubu. Jo. A... A to se nestane. Pičvětku. A to je asi tak vše. Tak já bych ti poděkoval, Same, a můžeme se vrhnout do tvého... ještě... Hej, a kde bude přesahovat? Já vám obom děkuji za ASMR. A můžeme se vrátit k tomu druhému fightu, což je tady Tom. Takže Tomíku, můžeš nám prozradit, jak se připravuješ a proč jsi šel do tohoto zápasu? Já jsem šel do tohoto zápasu kvůli tomu, že jsem chtěl sama rozsekat jak ve Fortniteu v 1v1, protože vím, že jsem o hodně silnější a lepší. A trénu každý den si dávám 0,1 kila na bench. To je jako hodně těžký. A sam to nedá. To nejde. Děkuji. Tak, já obou děkuji a můžeme se asi rovnou vrhnout na stare downy. Takže já bych poprosil Vojtu, já bych poprosil Strongmana a Skeletona, aby šli před pultík a můžeme jít na to. Tak, a můžeme zde vidět už ty závěrečné stare downy. Kamaráde. Co, ty kamaráde se najdou? Můžete si prosím sebe stoupnout. Ahoj. Tak, ty si otočte na kameru. Dál od sebe poprosím. Dál od sebe poprosím, jo, v nějaké té pozici, jo, normální. Tak. A já vám teda děkuji, můžete se zase posadit. Kajo, stran. Skeletone, posaď se. Tak, ale poprosil bych další, druhý stare down, sám proti Tomíkovi, vidíme, že zde je nenávist, zvuší soupeři, tak můžete se k sebe posadit na stare down, vy. Tak já vám děkuji na kameru. Tak dobrý, díky, můžete se posadit, tohle už bylo víc poklidný stare down. A tohle byla první tiskovka našeho Shit of the Stars. Dále se můžete vidět, těšit na B5 The Clash, potom tréninky našich účastníků a potom na závěrečnou tiskovku a následně na fighty. Fighty budou v kleci 2x2 metry, klec je kulatá vlastně a tak dále. Na závěrečné tiskovce se budeme ještě vážit, aby to nějak tak jako bylo. A zatím s Bohem.